Jsou tomu skoro přesně 2 roky, kdy jsem se u titulu Mild Riding Champion na vlastní kůži přesvědčil, že koňské hry se od dob Java hříček na hloupých telefonech pořádně nikam neposunuly. Nebyl bych to však já, abych se nenechal odradit jedním neúspěchem. Když mi tedy do redakčního mailu přistál 5. e-mail o nové skvělé free-to-play mobilní hře pro celou rodinu, která přináší nejen zábavné, ale i realistické zobrazení koňských závodů, nedokázal jsem již dále odolávat. Hru jménem Equestriad World Tour na svůj telefon nainstaloval. A budu k vám naprosto upřímný. Zní to neuvěřitelně, ale věřte mi. I v dnešním světě, ve kterém nás kromě enormního množství srážek vlaků, otrávených řek a zoufalých jednání o státním rozpočtu potkala například světová pandemie, je vydání tohoto titulu jednou z nejsmutnějších událostí roku 2020. Mám pochopení pro špatné hry, na kterých pracují neskušení lidé. Mám dokonce pochopení i pro dobře udělané pay-to-win mobilní hry, protože nastavit správně mikrotransakční model je velké umění. Ale kombinace špatné hry s vyděračským platebním modelem, tam už vidím velký špatný. Tím spíš, když je hra zaměřena primárně na casual hráče, a to majoritně mladé ženy a děti. A přitom to vše začíná poměrně nevinně. Vyberete a pojmenujete si koně, zkusíte první závody, no prostě taková příjemná klasika, která by nenáročné hráče mohla bavit. První pochybnosti o kvalitě hry se však dostavují velmi brzy, a to konkrétně při vstupu do druhého turnaje, kde bohužel zjistíte, že to, co vám hra předvedla v tom prvním, je víceméně všechno, co nabízí. Abyste rozuměli, takový Equestriad turnaj se skládá ze 3 disciplín. Drezury, vytrvalostního závodu a parkurového skákání. Ve všech 3 případech koně ovládáte a určujete jeho rychlost pomocí softwarových tlačítek na obrazovce. Například při drezuře je nutné udržovat požadovanou rychlost a v pravém momentu mačkat akční tlačítko. Kůň sice viditelně žádnou akci neprovádí, ale hra vás za dodržení stanoveného intervalu buď pochválí nebo pokárá. V parkouru a vytrvalostních závodech se pak akční tlačítko mění v tlačítko proskok, který, jak asi tušíte, je také nutno vykonat v pravý čas. Celé to zní nádherně logicky, provedení však bohužel pokulhává stejně jako Ange Guardian při kvalifikaci na Velkou Pardubickou. Konkrétní problémy zde vyvstávají 2. Prvním je repetitivnost. Každé ze 3 disciplín vlastně děláte úplně to samé. Činnost ne zcela nepodobnou quick time eventům. Drezura je svým principem alespoň trochu odlišná, ovšem parkour a vytrvalostní závody se liší jenom v tom, že v prvním jmenovaném koně trápíte v miniaturní aréně, kdežto vytrvalostní závody probíhají na delších přírodních tratích. Druhým a možná ještě zásadnějším problémem je hledisko zábavy, kterou jsem bohužel v žádném ze 3 typů závodů nenacházel. Vyhodnocení vaší přesnosti je totiž velmi nepřesné a ovládání pro změnu toporné a neresponzivní. Máte tak pocit, že místo agilního a ušlechtilého zvířete mezi překážkami manévrujete z 9 měsíců březí dojnicí. No, a jak je v této branži dobrým zvykem, k závodění jsou nutné body energie, které se získávají buď několika hodinovým čekáním, instantní platbou, či otupělým zíráním na reklamy. Je mi jasné, že i vývojář musí být něčím živ. Ale počítejte se mnou, jeden bod energie se doplňuje 12 minut. Za 4 hodiny čekání tedy získáte možnost účastnit se zhruba 4 turnajů. To je ovšem zábava na asi 1/4 hodiny, kterou dále komplikuje fakt, že kůň k závodění nepotřebuje jen energii, ale i kondici. Že je to ta samá věc, je vybláhový. Už po jednom 3minutovém turnaji musíte koně umýt, učesat, nakrmit nebo mu vyčistit podkovy. Překvapivě stačí 1 z uvedených činností. Jinak se mu skokově zhorší statistiky. Koňská údržba však není tak jednoduchá, protože všechny nástroje ve hře jsou pouze jednorázové. Po jednom použití tedy kupujete nové. V herním obchodě však čeká další milé překvapení. Poněvadž jakýkoliv kartáč, žínku nebo jídlo je nutné kupovat výhradně po 3 kusech. A čekat na jeho doručení je třeba 1 reálnou hodinu.
Jestli vám to náhodou přijde zvláštní, tak vězte, že na kosmetická vylepšení samozřejmě čekat nemusíte. A dodávat, že příslušné mikrotransakce vás všech čekání velmi rychle zbaví, to snad ani není nutné. Zde ale pověstné free-to-play vyděračství ani zdaleka nekončí. Equestriad si totiž ve snaze vylákat z hráčů peníze pomáhá i dalšími velmi zajímavými praktikami. Při prvním absolvování jakéhokoliv turnaje vás kupříkladu nechá celkem jednoduše vyhrát. Při opětovném vracení se na stejný turnaj ale najednou soupeříte proti hráčům s řádově lepšími koňmi a jejich kopyta vás samozřejmě nekompromisně zakopou do země. Nechcete si koupit prémiového koně? Není problém, ale při každém opakování turnaje skončíte nejlépe v polovině pole. A věřte mi, že se na turnaje budete muset vracet velmi často. Poněvadž k odemčení nových arén je nutné stávající arény sjet tolikrát, že se do hry budete v kuse vracet třeba i týdny. To už je jednodušší pořídit si koně reálného a dostat se s ním na skutečné závody. Mikrotransakční zlo pak nezachrání ani fádní zbytek hry. Hloupoučké minihry v podobě umývání koní a vydlabávání bordelu z podkov jsou s námi už léta. Jiné tituly však myslely alespoň na to, že většina koní má 4 nohy a čištění podkov by tak mělo logicky probíhat na všech kopytech. V Equestriádu nikoliv. Zdejší koně si vždy ušpiní jen pravou zadní podkovu a ostatní čistit nemusíte. Kromě nakupování doplňků pro jezdce a koně se ve hře nedočkáte žádných aktivit navíc. Zapomeňte tedy na výjížďky do přírody, chov, nezávodní úkoly či nedej bože otevřený svět. A to, že místo jakéhokoliv interaktivního tréninku statistiky koní zlepšujete vyhřebalcováním a banánem, je jen další z bizarních rozhodnutí vývojářského týmu. Audiovizuální stránka Equestriadu je akceptovatelná. V pohybu hra na poměry mobilních hříček nevypadá vůbec zle. Zamrzí však fádní a opakující se prostředí i děsivé animace jezdce. Zpočátku jsem byl pozitivně překvapen hned dvěma komentátory dění. Jejich velmi limitovaný repertoár hlášek se však bohužel brzy omrzel. Technickému stavu se pak vzhledem k tomu, že se hra na platformě Android v době recenzování nachází stále ve fázi veřejné beta verze, dále co odpustit. Nebudu však zastírat, že jsem se setkal s velkým množstvím kritických chyb. Hra na high-endovém telefonu OnePlus 8T zamrzla při každém zapnutí. Po týdnu hraní mi úplně přestala počítat skóre v drezuře a ze 4 možností údržby koně mi v době psaní recenze z nějakého důvodu fungují jen 2. Znovu připomínám, že je řeč o beta verzi. Na druhou stranu se ale bavíme o hře, ve které už teď můžete za základní věci šmahem utratit více než 1000 korun. Tento názor může být poměrně radikální, ale jestli měli vývojáři čas na implementaci desítek mikrotransakcí, možná si mohli pohlídat i to, aby jim hra vůbec fungovala. Nejsmutnější na tom všem je, že kdybych se řídil radami v reklamních mailech a nepouštěl se do hry jako běžný smrtelník, naskočím do hry jako recenzent s prémiovým účtem a Equestriad World Tour mohu na 3 řádcích shrnout jen jako nezáživný slepenec 3 miniher, který sice nenadchne a na druhou stranu ani neurazí. Po prožití mikrotransakčního pekla z první ruky však nezbývá než konstatovat, že Equestriad není ani tak koňská hra, jako spíš kupa koňského hnoje. O to děsivější je pohled do uživatelských recenzí na Google Play a Apple App Store, kde se hra pyšní několika tisíci hodnoceními a průměry 4,6, respektive 4 z 5 možných hvězdiček. Člověka pak napadá otázka, nemůžeme si za ty špatné hry nakonec sami? An expensive round for our latest finishes, unfortunately. We'll be right back after this short break.